je tady Donald Trump, 3. listopadu, to se, jak uvidíme, jak budeme stávat všichni, respektive ty výsledky asi 3. listopadu nebudou, to budou volby, takže možná večer, ale jak to nakonec dopadne. Velká věc, kterou si ty investoři vlastně uvědomují celý rok, a když se podíváte, jaká rizika v roce 2020 jako by mohly být, tak už na začátku ledna, i když nebyl covid, tak všichni říkali, v zásadě to bude takový možná dobrý rok, ale pak budou ty volby a pak tam se může něco stát. Teď se ten listopad přiblížil, mezitím vlastně jsme tady měli covid. A otázka, co se vlastně stane. Já si myslím, že Trump vyhraje. I když dneska on je outsider, i když dneska Biden prostě vede, tak Trump nakonec bude vítězem a pro ten Wall Street a pro ten trh bude lepším vlastně kandidátem. Protože od toho Trumpa, i když on je hodně bláznivý, tak v zásadě vědí, co od něj můžou čekat. Těch důvodů, proč já jsem si sám vsadil na Trumpa ve Fortuně, je víc, jo. Protože já tam vidím změnu toho trendu, jo. Ono to s tím Trumpem vypadalo velmi špatně ještě před měsícem, ale teď myslím, že vlastně to momentum jde k němu. Amerika, aspoň poslední jako měsíc a půl, tak když se kouknete na nějaký vážený průměr případu covid, tak to v zásadě začínají. Vypadá to, že začínají to zvládat, ono vždycky může přijít nějaká vlna, ale vypadá to tam dobře. Nezaměstnanost, o který se bavilo, že bude v Americe třeba 20-30%, teď byly poslední čísla, ona je pod 10%. Jo, ten trh je tak nějakým způsobem pružný, že ty firmy prostě všechny lidi vyhodili, ale když potom zase zafoukal vítr a přišly ty prachy, jako přišly firmám, přišly lidem, tak je zase nabírají zpátky. A teď ta nezaměstnanost v Americe bude pod 10%. Samozřejmě nízká nezaměstnanost, zase pozitivní, ten Trump může z tohohle toho samozřejmě profitovat. Investoři věří v rychlé oživení, to byly ty předchozí grafy, že prostě fakticky o recesi už se nikdo nebaví. Jako je to divný, ale prostě nebaví. Máme tady stále silný akciový trh, který sice teď, třeba prostě si sledujete, co se stalo ve čtvrtek, tak tam byla nějaká korekce, ale nevypadá to, že by se třeba zhroutil. Co si myslím, že ještě se stane, že ten Trump ještě dovole vytáhne, že má vakcínu na covid. Jako to klidně se může stát, on ji vytahuje kdekdo. Ale on ji prostě vytáhne v nějaký konkrétní podobě a tomu udělá body. No a potom já se ty věci se snažím, nebo mě hodně zajímá taková geopolitická stránka věci, jako jak na západě, tak na východě. A jestli víte, jestli sledujete, co se v té Americe děje, tak ta ulice dneska dává signál, co by se mohlo stát tím Trumpem jako při těch volbách. Jo? Já myslím si, že hodně lidí nakonec přes všechny tyhle ty nesmyslný jako hnutí jako, bude chtít to, aby tam prostě bylo právo a pořádek, aby prostě ty lidi mohli jako v klidu prostě na ulici, v klidu do práce a nemuseli se bát rabování, nemuseli se bát věcí, které se dneska v té Americe děje, jako nesmyslné věci. Takže tohle to by nakonec mohlo zabrat a přines mu body. Já jsem nedávno dělal rozhovor s Erikem Bestem, americký novinář, který tady žije dlouhodobě v Praze, v investorském magazínu. A já jsem se ho ptal, jako, jak to je s těma průzkumy veřejného mínění. Ten Trump prostě, jako, tam je outsider, vlastně prohrává asi o 10 bodů. A on říká, hodně Američanů, když jsou ty průzkumy, vlastně neřekne, že toho Trumpa volej. Oni se vlastně jako bojí to říct. Ale ve finále mu ten hlas hoděj. Jo. To je podobný, jako když řekl, kdo volil Babiše? A nikdo, takhle proč má 30%. Hodně lidí to prostě ani prostě neřekne. A takhle možná podobný model je i v té Americe, jo. Že nakonec ty lidi hlasují pro toho Trumpa. Ale jak je ta společnost jako strašně polarizovaná, tak prostě ten názor ty lidi se bojí vyslovit i v té Americe. Takže tohleto, já si myslím, že ten Trump má nakročeno vítězství. Je tady ale velké ale, že oba dva kandidáti už dopředu říkají, že ať to dopadne jakkoliv, tak to vlastně neuznají tu porážku. Jo. Takže tady se hraje o to, že co se může stát, když prostě sice Trump vyhraje, ale Biden, který mu Clintonová řekla, když prohraje, tak až řekne, že to prostě Trump to nějakým způsobem zmanipuloval a obráceně, co se stane, jo? Jestli přijde třeba ústavní krize, ale to se vyřeší. Jo? Amerika tyhle ty věci je schopná
řešit velmi rychle. Občanskou válku nečekám v Americe.